Vítejte u dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na plastové karty na poker. Konkrétně se podíváme na tyto karty European Poker Tour, které se vyrábí v červené a v modré barevné variantě. Tady se podíváme na modrou barevnou variantu a potom se také podíváme na plastové karty Bicycle, konkrétně pak na karty Bicycle Prestige. Ty se vyrábí v červené a v modré, no a tady se podíváme na tuto červenou barevnou variantu. Oba dva balíčky se pyšní tím, že jsou opravdu velmi kvalitní, no a nyní se podíváme na tyto karty zblízka. Samozřejmě pokud by vás tyto balíčky zaujaly, tak já dám odkazy na tyto karty dolů do popisku videa. Samozřejmě je jako vždycky najdete na našem e-shopu magicword.cz. Teďka už ale pojďme se podívat těmto kartám blíže na zoubek. Takže nejprve se podíváme na tyto karty Evropské pokerové tour v této modré barevné variantě. Já jenom zmíním, že na konci tohoto videa si uděláme takové menší srovnání s kartami od výrobce The United States Playing Card Company, což je výrobce, s jehož balíčky se setkáme na našem e-shopu magicword.cz ve většině případů. Každopádně teďka už ale zpátky k tomuto balíčku. Co se týče plastových karet na poker, tak tam platí jednoduché pravidlo. Tyto karty jsou zaměřené na praktické použití, to znamená, v drtivé většině případů se výrobci moc nezdržují s nějakým komplikovaným designem krabiček nebo třeba karet samotných. Tyto karty zkrátka dobře se zaměřují na praktické použití ve hře, třeba v tomto případě je to poker, ale samozřejmě nic nám nebrání v tom použít tyto karty v jakékoliv karetní hře. Ku příkladu já tady mám tyto dva balíčky, což samozřejmě je vidět ten rozdíl na první pohled. Máme tady karty Batman nebo třeba karty Pána prstenů, kde zkrátka dobře autoři si neuvěřitelně vyhráli s designem jak krabiček, tak potom i karet samotných. Nicméně to neplatí pro karty plastové, tady se jde přímo na věc, tedy na poker a karetní hry. Krabička samotná velmi jednoduchá, takovým jediným asi designovým prvkem tady je tento obrys pikového symbolu na pozadí, jinak zde máme název výrobce a také název tohoto balíčku. Boky zde nenajdeme příliš mnoho informací, no a zadní strana nám poskytuje takový náhled toho, jak budou vypadat jednak karty samotné ze přední strany a také karty ze zadu. Takže to by bylo k této krabičce, jinak tady se dozvídáme velmi zajímavou informaci, že karty byly vyrobené ve Španělsku, což je takový tradiční stát pro výrobu plastových karet a z toho usuzují zejména proto, že drtivá většina plastových balíčků, které jsem kdy ve sbírce měl, pochází právě ze španělské výroby. Teďka už ale si karty otevřeme a podíváme se, cože máme uvnitř. Samozřejmě tyto karty jsou vyrobené z plastu, to znamená velmi odolný materiál, který skutečně něco vydrží. A tak pokud tyto karty budete používat na různé karetní hry nebo třeba i na základnější karetní triky, tak vám vydrží opravdu velmi dlouho. Tyto karty se nezaleknou ani vody, nějaké vlhkosti, případně nějaké špíny. Tyto karty jsou tedy omyvatelné, což je dáno právě materiálem výroby. Jinak tady máme dvojici žolíků, tedy Joker. Vidíme zde tohoto žolíka s množstvím karet v jeho rukou. Dále pak zde máme už ESO pikové v tomto designu, kde samozřejmě my vidíme, že zde máme tyto jumbo indexy, to znamená zvětšené symboly a také písmena, a to je na úkor toho obsahu, řekněme vizuálního, který je zde uvnitř a který je zmenšený. Takže pojďme se na tyto karty podívat. A já ještě jsem si říkal právě, že jsme neviděli jednu kartu a ta nám zůstala tady uvnitř náhodou. A tato karta, to by mělo být vysvětlení pokrových kombinací. Ano, je to tak. Takže tady máme ještě vysvětlení síly jednotlivých pokrových kombinací, což se samozřejmě může hodit, pokud hrajete u stolu s někým, kdo třeba poker neovládá, takže místo zdlouhavého vysvětlování mu můžete ukázat tady tuto kartu. Takže
máme zde tuto kartu navíc, kde jsou vysvětlené pokrové kombinace a jejich síla, jejich hodnota, dále potom dvojice žolíků, no a potom karty samotné, jak jsem zmiňoval před chvílí, tak autoři si skutečně s designem moc nevyhráli, tady se jede zkrátka dobře na to, že karty jsou určené zejména pro praktické využití, pro různé karetní hry, zejména pro poker. Co se týče materiálu, tak mně tento materiál opravdu přijde velmi, velmi kvalitní. Měl jsem ve sbírce mnoho plastových balíčků, u nich se mi to nezdálo až tak kvalitní, ale tady u tohoto balíčku, stejně tak jako u karet Bicycle Prestige, skutečně je radost s těmito kartami zacházet. Jak jsem říkal, na konci se podíváme na některé rozdíly s kartami od firmy Bicycle, tedy United States Playing Card Company, ale já s radostí doporučuji právě plastové karty těm, kteří se učí třeba toto míchání Riffle Shuffle, já tady mám někde návod na kanálu, protože tyto karty jsou opravdu velmi, velmi odolné a také ohebné, takže pokud trénujete právě toto míchání a nechcete si poškodit třeba karty od firmy The United States Playing Cards Company, kde by se vám to skutečně stát mohlo, tím, že pokud se toto míchání učíte, tak zkrátka dobře opakujete pořád dokola tady tento pohyb, karty různě ohýbáte a než zkrátka dobře přijdete na to, jak karty takto zamíchat, respektive jaký cit si pro to vytvořit, tak skutečně můžete si papírové karty poškodit. Nicméně to se netýká plastových karet, ty jsou opravdu velmi, velmi robustní, odolné, ostatně i ta váha tomu nasvědčuje. Tyto karty váží skutečně o mnoho více než třeba klasické papírové karty. Takže toto by byly karty European Poker Tour od španělského výrobce. Omluvte mi tu výslovnost, ale já se pokusím. Fournier, já říkám, španělsky je to samozřejmě jinak. Zkrátka dobře, tento balíček velmi, velmi kvalitní karty, oficiální balíček Evropské pokerové tour. Dívali jsme se na modrou barevnou variantu, tady máme ještě červenou. Co se týče pozadí, tak je to takové klasické pokerové pojetí toho designu, které je skutečně velmi konzervativní, pouze s tímto větším pikovým symbolem na těchto dvou místech. No a nyní už se podíváme na tyto karty Bicycle Prestige v této červené barevné variantě. Na stůl jsem si ještě vyložil některé karty jednak z tohoto balíčku a jedna karty z balíčku, který jsme viděli před chvílí, a to proto, aby jsme si je mohli porovnat, aby jsme si mohli porovnat ten design, ale nejedná se zde o žádné výrazné designové odchylky, jak uvidíme za chvíli. I u tohoto balíčku platí to, že zde nenajdeme žádné velké designové výstřelky. Co by nás mohlo zajímat je to, že i tento balíček byl vyrobený ve Španělsku. Takže i když tento balíček má tento klasický nápis Bicycle a i když tyto karty byly vyrobené pro firmu The United States Playing Card Company, tak výroba byla přenechána tradičnímu výrobci Fournier, který vyrábí své karty právě ve Španělsku. Takže pojďme si balíček otevřít a podívat se na karty, které jsou uvnitř. V balení najdeme tuto kartu navíc a také potom dvojici žolíků. Jak vidíme, tito žolíci jsou stejní, identičtí. No a potom už čtveřici S. Opět vidíme toto pojetí s velkými jumbo indexy, takže velké symboly, velká písmena, no a ten design uvnitř je zmenšený třeba oproti klasickým kartám Bicycle, takže tady máme ještě karty obrázkové, no a karty číselné, k těm se samozřejmě dostaneme za chvíli a karty číselné máme zde. Co se týče designu zadní strany, tak ten je zcela kompletně totožný s klasickými kartami Bicycle, takže to vypadá následovně. Pokud sledujete tento kanál, tak už tento design velmi, velmi důvěrně znáte. A já tady mám kousíček ode mě
kartu z klasického balíčku Bicycle. Já si trošičku nahnu a to pro srovnání, takže vidíme zde, že ten design je skutečně opravdu zcela totožný. Za chvíli se podíváme na srovnání vlastností těchto klasických karet Bicycle a také karet plastových, ale to tady mám jenom pro v tuto chvíli srovnání designu. Co se týče karet samotných, tak opět z nich mám velmi dobrý pocit. Velmi dobře se s tímto balíčkem zachází. Mohl bych asi zopakovat to stejné jako před chvílí, tedy ty vlastnosti vycházejí právě z toho materiálu, takže karty jsou opravdu velmi odolné, velmi robustní a velmi dobře se míchají. Třeba právě metodou Riffle Shuffle, takže pokud se učíte toto míchání, tak tyto karty skutečně velmi doporučuji a také pro svoji odolnost. Jak jsem říkal, tak můžeme si udělat takové menší designové srovnání mezi kartami Bicycle Prestige a kartami European Poker Tour, takže tady samozřejmě designově se nám to odlišuje. Nedokážu říct, co je lepší nebo horší, záleží zkrátka dobře na vašich osobních preferencích, čemu dáváte přednost. Řekl bych, že tento design evropských pokrových, respektive balíčku European Poker Tour, Evropské pokrové tour, je takový klasičtěji pokrovský, jestli je to správné slovo, a tady tento zkrátka dobře design vychází z klasických karet Bicycle, takže pokud jste zvyklí právě na karty Bicycle, tak se vám tento design možná bude zamlouvat trošičku více. Teďka tady mám na srovnání třeba krále z obou balíčků, takže vidíme zde nějaké ty designové rozdíly. Ti králové zkrátka dobře vypadají jinak uvnitř. Opět nedokážu říci, co je lepší, co je horší, bude záležet na vašich preferencích. No a tady ještě mám jednu číselnou kartu, kde vidíme, že tady tento prostor uvnitř v případě balíčku European Poker Tour ještě vyplněný barvou. Liší se i třeba barva rámečku, tady je tmavě modrý, tady je černý, no ale to jsou zkrátka dobře takové opravdu malinkaté rozdíly v designu těchto karet a to, čím se tyto karty liší, zejména je design zadní strany. No a nyní ještě takové menší srovnání plastových karet a také karet od firmy The United States Playing Card Company, které jsou papírové. Samozřejmě ten materiál výroby už nám určuje většinu rozdílu. Hlavní výhoda těchto karet od firmy The United States Playing Card Company je nespočet designů. Ostatně můžete se podívat na náš e-shop, tam máme karty od tohoto výrobce v neskutečných kombinacích, různě designově zaměřených. A samozřejmě tyto karty od United States Playing Card Company mají takový povrch, který má air cushion finish, což znamená, že na povrchu karet jsou takové úplně malinkaté tečičky, myslím si, tady na videu to asi nebude vidět, ale jsou tam takové miniaturní tečičky vyražené skrze celý povrch této karty. No a když se karty dají k sobě, tak to mezi sebou udržuje takový vzduchový polštářek, což způsobuje to, že se s kartami manipuluje jiným způsobem než třeba s těmito kartami plastovými. A to se s výhodou používá pro různé karetní manipulace a rádi to používají kouzelníci, respektive my kouzelníci to rádi používáme. S kartami se potom udělá lépe vějíř a tak podobně, takže když se podíváme třeba na tyto karty plastové, tak i když já se budu snažit, tak ty karty zkrátka dobře zas tak dobře nerozprostřu a nebude to vypadat tak dobře. Vidíme, že jsou tady různé mezery mezi kartami, což u karet od výrobce The United States Playing Card Company by vypadalo jinak, tam se s kartami manipuluje v tomto ohledu opravdu lépe. Samozřejmě karty od tohoto výrobce, tedy papírové, jsou mnohem méně odolné, takže já karty takto můžu ohýbat a zůstanou ohnuté, pokud je tedy nevyrovnám, kdežto plastové karty opravdu velmi odolné, robustní, no a samozřejmě tyto karty můžu i roztrhat, což s těmito plastovými kartami to se mi asi
nepovede, i kdybych se hodně snažil. Takže toto jsou ty hlavní rozdíly, záleží na tom, k čemu karty potřebujete, k čemu je budete používat. Samozřejmě i s těmito kartami si zakouzlíte a uděláte různé karetní triky, ale primárně jsou určené zkrátka dobře na hru a také třeba pokud se chystáte, já nevím, někam k vodě, na tábor, na hory, kde hrozí to, že by se vám tyto karty mohly poškodit, zašpinit, navlhnout, tak v tom případě je lepší si vzít nějaké karty odolnější, jako třeba tyto. Takže v tomto videu jsme se podívali na dvojici balíčku, jednak na karty oficiální pokerové tour, já si ty karty někde najdu a mám je tady, takže karty oficiální pokerové tour, European Poker Tour a také karty Bicycle Prestige. Nedokážu říci, které karty jsou lepší, které jsou horší, záleží zejména na vašich designových preferencích. Řekl bych, že oba dva balíčky jsou kvalitativně opravdu velmi vyrovnané, ta kvalita je na top úrovni. Pocitově ty karty jsou sice trošičku jiné, ale opravdu nedokážu říci, co je lepší nebo horší. Bude záležet na vás, asi si vyzkoušejte, uvidíte sami. Tady toto by bylo takové menší srovnání, taková dvojitá recenze plastových balíčků na poker. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, samozřejmě budu rád, když tomuto videu dáte palec nahoru. No a my se společně uvidíme zase někdy příště.